Zdar, tady Dirt Pro a máte tady další video, jak vlastně stavíme liney. Všechno vám natočíme, dokumentujeme, otestujeme a to je tak všechno a jak jsem vám říkal v jednom shortu, ta novinka je tady, je to, dá se říct, beton hlíny, je to celkem dost, nezná se to a jdem pracovat a jdem jezdit. OK, takže jdem stavět. OK, už to tady mám v nějakém tvaru. My si teď zatím jdeme odpočinout, skočíme si jenom na chvilku pryč, půjdeme na trénink, na fotbal, protože jsme taky fotbalisti a pak to tady se půjdeme dodělat. Toto tady pořádně vyšejpujeme, děláme dopad. Děláme dneska, doufám, už dneska bude testovačka, když ne, tak zítra. No nic, tak zatím čau. Už to tady máme skoro hotové, už se nám to tady pěkně rýsuje. Stačí už tady udělat jenom dopad, vyšejpovat a jdeme jezdit. Tak, máme tady den 2, už máme celkem odraz hotový, to se hodí do šejpu ještě. Už tady děláme odraz, hodíme tam tvoje kolečka, hodíme vám tam taky timelapse a jdeme pěšovat. Máme tady po dalším timelapsu a opět máme hotový skok shapely a já si myslím, že to můžeme otestovat. Jdeme jezdit. Jelikož jsme tam ten skok už konečně dostavili, pořádně otestovali, ale zjistili jsme, že tento skok je na špatném místě, takže ho posuneme o cca 2 metry dopředu a i s dopadem, prostě ať si tam můžete člápy. Už jsme to načali a jakmile to budeme mít hotové, tak si vám ozveme a my jdeme makat. Zdar. Šmudle, šmudlí. OK, už to máme hotové. Pěkný odraz, pěkný dopad. Chtěli jsme udělat taky skoro stejné. Je to skoro stejné, protože máme všude step downy a tady má nic a to je všechno a zatím papa. Takže zdar, tohle je den 4, je to taky poslední den a dneska si řekneme, co jsme tady postavili, co jsme ještě nakonec udělali a co ještě budeme stavět. A celé si to vlastně prohlédneme, pojezdíme a to bude tak vše. Takže nakonec jsme ještě postavili tady ten skok, je to docela velký posílák, máš na něho z paletové věže mega dobrou rychlost a dopad se bude dělat, až se odklidí ty hromady, aby jsme do ní neskákali. Takže my vám jdeme ukázat ty liney a to bude vše. Takže zdar, my vám představit naše liney. Jako první tady máme paletovou věž, tu už znáte. Je to prostě paletová věž, nic jiného. Je to mega dobré, máš tu speed a pojďme se vrhnout na ty liney. Takže první, tady je step down, je to brutálně dobré na triky. Není to zase taky velký pole, je to také ideální. Nejlepší je, že nemusíš tady šlapat z té paletové věže, takže dobré. Pak tady máme takovou rovinku, tady se bohužel jeden šlap musí dát, ničeho nám nezbývá. A tady jsme chtěli udělat konečně normální taký skok, má to skoro stejně vysoký dopad, stejně vysoký odraz. Je to bohužel měkké, protože ta hlína je nic moc, ale tato hlína celkem dost drží. To je asi všechno a ještě jedno, tak u tohoto skoku, tak před tím bude úplně stejné
tady ta rozezdovka, aby tady byla hlína, protože na té trávě to moc dobře nejede. Takže to půjde až od palotové věže a i před týto lineu, to pojede sem. Tady bude posílák nějakých, třeba bychom 4 nebo 5 metrů, to by bylo nejlepší. Pak to pojede dál a můžete nám napsat, jaké typy skoků tady máme dělat a co hlavně, za jaký typ skoku mám dělat potom. My jsme moc rádi a to je si všechno, že jdeme jezdit. Že Filip nám pojede, hodí tam nějaké triky a vlastně vám řekne, co a jak. Na prvním skoku si tam hodím velký bar hub a na druhém skoku si zkusím mini whip, nebo aspoň trochu whip, protože whipy vůbec neumím, tak ale aspoň něco zkusím a lepší než nic, tak jedu. Tak tentokrát je na řadě Radek, tak něco zkusí vyslat. Jo, já to zase obrátím, pošlu tady nějakého vypa, snad nespadnu. A na ten druhém pošlu třeba taky ten bárháp. To zase já vůbec neumím, takže zkusím pro vás. Takže tohle je závěr videa. Dejte like, odběr a zatím Zdar!